tady je Filox, dnešní video je z Airsoftu. Nezapomeňte dát like, odběr a zvoneček. Takže dneska máme trošku jiný styl natáčení. Jeden kameraman bude tamhle s jedním člověkem a druhý kameraman bude tamhle s druhým člověkem a budeme to z obou pohledů natáčet. Takže takhle by to mohlo být lepší trošku. Teď! Já to mám pojít. Došly mi náboje, vyhrál si. Co? Že jsi vyhrál. Takže Filip prohrál. V této hře bude jen jedna kamera, protože Richmond od posty neumí natáčet. Ríšo, pozor. Já jsem v tom zelený. Nebo. Pozor, Ríšo. Ríšo, to mě tak sere, jak to trefí. Já jsem to. Hele, do mě ne. Hej, Ríšo, běž pryč. Ale já to natáčím. Tak si vem aspoň brýle, já tě trefím. Hej. Kámo. Větší kalibr. Ne, vybila se mi baterka. Páťo! Mně se vybila baterka. Ne, debile. Stop, mně se vybila baterka. Dám si ji taky na nás. Takže, protože Filox se uchyl, tak přehled zbraní budu dělat sám. Takže tady máte Filoxe zbraň s
menším zásobníkem na 35 kuliček, elektrickou, SM, no to se dokážete přečíst, já je fakt zmlátím. Tohle je kameramana druhýho, no, tohle je druhého kameramana zbraň. Pak tady máme Colt MK4 Series 80. Je to government model od Tokyo Marui, taky elektrická, na trošku baterky. A pak tady máme Cima CM128S, taky elektrická, s dvouma zásobníkama na 40 kuliček. A jo, takže to je přehled zbraní. A můžete si kouknout, jak je postižený ten člověk, který tady vede ten kanál, který je spíš můj, protože tady dělám všechno já. A sere mě. Já vážně chci vzít něco a fláknout mu to do huby. Takže tohle vypadá, že to asi bude konec videa. Takže můžete odebírat, dát zvoneček, like, jak chcete. A bylo by dobré to sdílet, protože chceme, aby se to dostalo co nejdál. Ale když to budu takhle dělat sám, tak to asi se nepovede. Takže jsou to kokoti. Čau.